Vítejte u hlavní zpravodajské relace o IKTV zprávy regionu s vydáním 2. června. Co dnes také uvidíte? V České Třebové řádí vandalové. V Ústí nad Orlicí začala celoměstská akce Město v pohybu. Noci kostelů patřil poslední květnový pátek. Městská policie v České Třebové řeší čím dál tím častější případy vandalismu. Poškozován je hlavně mobiliář v parku Javorka. Výjimkou nejsou ani případy trestného činu sprejerství. V České Třebové se začínají častěji objevovat známky vandalismu, tedy poškozování městského nebo soukromého majetku. Zapadá sem i znečišťování veřejného prostranství. Pokud bych vzal z praxe ty nejčastější případy, tak jsou to například rozsypané popelnice nebo odpadkové koše. V nedávné době jsme řešili poškození plotu u pizzerie v pěší zóně. Ve stejné pěší zóně byl také před 2 měsíci poškozen vzrostlý platan u kašny. Cenným pomocníkem při řešení tohoto případu vandalismu byl kamerový systém. Pachatelé byli dohledáni, oba dva byli slovenské národnosti, dočasně ubytování v České Třebové, byli zjištění, případ byl zadokumentován a předán k řešení správnímu orgánu. Častou návštěvou vandalů trpí park Javorka. Důkazem je například posprejovaný hříbek, hlavičky a odpadkové koše. Přijala městská policie oznámení o poškození selky. Bylo zjištěno, že škoda přesahuje 5000 korun, takže případ byl předán policii České republiky. Tak je to hezký park, takže si myslím, že je to škoda, no, aby to bylo rozbitý nebo počmáraný. Tohle je vrchol prostě, no, nikdo, ale co s tím naděláte, že jo? Hlídat to tady, městská policie tady nemůže stát pořád, aby to ohlídala. Kromě kamerového systému pomáhá policii s vyřešením mnoha případů veřejnost, která poskytuje cenné informace. Policisté se pak postarají o to, aby byli vandalové příslušně potrestáni. Pokud je škoda do 5000 korun, jedná se o přestupek, který řeší městská policie. Pokud cena způsobená škoda přesáhne těch 5000, jedná se o trestný čin a případ si přebírá policie České republiky. Jinak se řeší sprejerství. Bez ohledu na výši způsobené škody se automaticky jedná o trestný čin. Pachateli hrozí i odnětí svobody. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Již po 16. se Ústí nad Orlicí dalo do pohybu a tance. Zatímco pro veřejnost začaly městské slavnosti včera, účinkující se připravovali několik týdnů před samotným zahájením. To bylo dnem D například pro tanečnice z Domu dětí a mládeže Duha. Zmíněné dívky jsme s kamerou navštívili při nácviku na letošní 16. ročník městských slavností. Jsme si připravili z 25 děvčaty, které navštěvují kroužek Dance Fitness, blok 5 písniček, které předvedou na náměstí. Vystoupení tanečnic v den zahájení akce ale předcházely sportovní události. Novinkou programu byl 24-hodinový non-stop zápas v basketbalu, do kterého se zapojila přibližně 30 studentů střední školy automobilní. Já jsem velice rád, že se tato akce zorganizovala, protože jsem si sám chtěl zkusit 40-hodinový nějaký zápřah ve sportu. Zatímco se hra přelévala od jednoho koše k druhému, na Mírovém náměstí se připravovaly tanečnice z Domu dětí a mládeže Duha. Na jejich vystoupení se přišli podívat zástupy lidí. Kláru Šoltisovou ale jejich přítomnost z míry nevyvedla, ba naopak. Jen na začátku, ale jinak pak to je super, jak vidím ty lidi, že se usmívají ty, co od rodiny, že přijdou kamarádi a tak, tak mě podpoří a jsem za to ráda. Tanec vystřídal zpěv v podání sboru Vox Coloris a vokálního okteta Generace. Po nich se na pódiu objevila skupina Neřeš, která se vrátila na dobře známá místa. Jak Neřeš, tak i s Marií Rotrovou jsme tady už asi dvakrát byli na náměstí, tak já to tady mám strašně rád. Mám tady i vzpomínky na společný koncerty se Slávkem Janouškem, který je místní rodák. S formací soustředěnou okolo dvojice Zdeněk Vřešťálvít Sázavský vystoupila slovenská zpěvačka Katarína Koščová. Slavnosti poté oficiálně zahájil místostarosta Jiří Preclík. Já vám přeju, abyste našli svůj program, abyste byli spokojení s programem, který jsme si pro vás připravili. Následně se pomyslného slova ujala skupina Spiritual Quintet. V tom letošním roce je vůbec náš repertoár celoroční trochu výjimečný těmi oslavami 55. kvintetu, které nás čekají, a kvůli těm i oživujeme některé starší písničky, které zařazujeme do repertoáru. Folková legenda zaplnila náměstí. Podobnou výzvu před sebou do 6. června, kdy akce končí, mají i další účinkující.
Na mnoha místech našeho regionu se chrámy Páně otevřely veřejnosti. V rámci Noci kostelů 2015 se lidé mohli zúčastnit prohlídek či mší. Program však myslel i na dětské návštěvníky, pro které byly připraveny nejrůznější soutěže. Noc kostelů 2015 zavítala i do České Třebové. V chrámu zasvěceném svatému Jakubovi Většímu si veřejnost mohla prohlédnout nejen jeho interiér, ale připravena byla také výstava představující liturgické textilie. Dokladem toho, jak bylo oblékáno, jsou dvě tyto oblečení. Zejména dětem byla určena stezka nazvaná Od Jakuba ke Kateřině, která účastníky provedla od kostela k rotundě. Během cesty měli poutníci zodpovědět několik otázek. I tu stezku, to bylo dobrý, bavilo mě to, ale ty otázky byly těžší. K rotundě mě to hodně bavilo. Rotunda svaté Kateřiny, kde probíhal další program pro děti, byla cílem jedněch a výchozím bodem druhých. Vyrábila jsem tady svíčku a teď se chystám na stezku. Také v Ústí nad Orlicí se mohly zabavit děti. Zatímco zkoumali místní kostel na Nebevzetí Panny Marie, dospělí navštívili hřbitovní i útěchovou kapli, nahlédli do nasvícené kostnice nebo obdivovali květinovou výzdobu hlavního chrámu. Ten byl středobodem zájmu malých průzkumníků. V tom testu je otázka, kolik je tady lavic a napsal jsem tam, že jich tady je 28. Ta soutěž je o tom, aby jsme si tady udělali znalosti tady o tom kostele. Pro mě nejtěžší otázka byla, v kterém roce byl postaven kostel a zakroužkovala jsem na to odpověď v roce 1776. V Lanškronském kostele svaté Anny vsadili organizátoři na hudbu. Vystoupili pišci a jejich hosté a také mládež z farnosti pod vedením Pavla Baroše. S dětmi jsme si připravili rytmické písně, které zpíváme při mších svatých, takže jsme vybírali repertoár, který v podstatě děti dobře znají. Určitě to mělo nějakou slavnostnější atmosféru, když to bylo tak lepší akci. Bylo tam i víc jakože neznámých tváří, takže jsem byla i víc nervózní, ale jako užila jsem si to, hezky se mě zpívala. Noc kostelů se v České republice letos konala již po sedmé. Roškotovo divadlo hostilo letošní ročník krajské postupové přehlídky scénického tance mládeže a dospělých pod názvem Tanec Tanec 2015. Na jevišti se vystřídali desítky tanečníků nejen z našeho regionu. Čtyři z celkových devíti choreografií, které mohli diváci zhlédnout, byly domácího původu. S jednou se o postup do dalšího kola soutěžní přehlídky ucházel soubor C-dance doplněný o hosty. Další tři byly výsledkem práce pedagogů a studentů Základní umělecké školy Jaroslava Kociana. Ve svých vystoupeních se autoři i interpreti mohli opírat o různé stavební prvky a rekvizity. Postupu do celostátního kola, které se uskuteční v Jablonci nad Nisou, nakonec odborná porota doporučila dvě choreografie. Jednalo se o povídavou z dílny BT Studia Pardubice a Tenzio v podání Intra Postřelmov. Divadelní soubor Lanškrounského gymnázia Škeble zazářil na přehlídce Orlická maska. Získal doporučení k postupu na celostátní přehlídku do Volině. Jestli se doporučení proměnilo v nominaci, se dozvíte z následující reportáže. S velkým úspěchem se na Orlické masce setkal studentský divadelní soubor Škeble. V konkurenci osmi dalších získal na této krajské přehlídce amatérských divadelních souborů doporučení k postupu na celostátní přehlídku do Volině, stejně tak jako Diviš Žamberg. Škeble se představila s inscenací O tom mi nemluv. Příběh je tragický, ale jsou v něm určité crazy momenty, choreografické momenty a vlastně i zpěvové třeba. Je tam spousta, si myslím, věcí, kterých právě můžeme v dnešním životě i vidět a celkově mě ta hra jakoby taky zasáhla. Příběh pojednává o doktorech, kteří dělají pokusy na laboratorních myších. V roli neurobiologa Clarka se představil Michal Kraus. Nevěřím, že se takhle snadno vzdáte. Nechce se snadno vzdávat, ale slyšeli jste mě před chvílí? Ještě není tma, ale stmívá se. Hrálo se mi moc pěkně, publikum bylo skvělé a úžasné, prostředí bylo takové sice jenom komornější, ale přátelské. O tom, že v amatérských divadlech nehrají pouze lidé bez talentu, svědčí Ondřej Kolín. Od příštího školního roku bude studentem Janáčkovy akademie muzických umění. Ať si poradí, mě taky nikdo nepomáhá. Na výkony Škeble jsem velice hrdý, jsem rád, že jsem členem tohoto souboru a doufám, že tento soubor bude pokračovat v té činnosti dál a dál. Členové Škeble ve své činnosti nepolevují a už teď připravují novou hru, která by měla mít premiéru v říjnu. A potom vaše paní. Potom pane. Potom pane, vaše paní. Já pokračuju. Nech toho paní.
Ta směs je vymýšlí. Teď zkoušíme hru, která se jmenuje Averoš, což je taková zvláštní komedie s troškou přidané hodnoty, jak já tomu říkám. Doporučení pro postup Škeble do Volyně se v nominaci nakonec neproměnilo. Celostátní přehlídky se tedy nezúčastní. Ve Velké Skrovnici se již po čtvrté ozývalo burácení motorů traktorů domácí výroby. Závod nabídl ostré zatáčky a další záludnosti. Komu se nezadařilo na trati, měl šanci v divácké anketě o nejhezčí stroj. Přehlídka strojů a řidičských dovedností v terénu. To byla hlavní lákadla dalšího pokračování skrovenské traktoriády. Letos tady je 9 účastníků, z toho teda 8 traktorů, 2 jezdci se střídají na jednom stroji. V hlavním závodu usilovali účastníci o dosažení co možná nejrychlejšího času. Na cestě do cíle ale museli zdolat celou řadu nejrůznějších nástrah trati. Ty měli prověřit schopnosti pilotů a zatraktivnit závody pro diváky. Tam slalom, je tam tahání klády, břežní houpačky, bažina, takovýhle vlastně nějaký srandy. No. S přibývajícím počtem projetí a následně i přičiněním dešťových kapek se největší záludností stala takzvaná bažina. Tvrdým oříškem k rozlousknutí byla ale i další stanoviště zaměřená na techniku jízdy. Trať je velice pěkná, pořád tomu se velice povedla a nejtěžší trať je si ta houpačka, protože minulý rok jsem tady závodil taky a traktor se nám zlomil, no, takže před ní mám respekt. Trať byla pěkná, nejhorší bylo si ji zapamatovat, samozřejmě jsem to poplet. A nejhorší bylo couvání k tyčce. Karel Kofránek a Milan Ort byli nejrychlejšími jezdci závodu. K nejvyšším příčkám jim kromě řidičského umu možná dopomohly i konstruktorské schopnosti, které zužitkovaly při stavbě stroje. Původní záměr byl, že to bude do lesa i závodní, ale nakonec z toho vzniknul plnohodnotný speciál závodní a používáme ho jenom na ty závody. Motor z motorky Java 350. Podvozek je ze Spartaka a kdysi jsem koupil trakturek, tady ten podvozek, ale komplet jsem ho rozebral, rozřezal a díly nějaký jsem použil. Trojici medailistů uzavřel Vojtěch Pelínka. Vozidlo tohoto závodníka se podle diváckého hlasování stalo nejkrásnějším strojem 4. ročníku skrovenské traktoriády. Nyní bude následovat sport. Do Ústí nad Orlicí zavítalo republikové finále sportovní ligy základních škol v minifotbalu. Dvoudenního turnaje se zúčastnili i domácí reprezentanti ze základní školy Bratří Čapků. Pohár pro vítěze nakonec putoval do Plzně. Jednotlivá utkání finálového turnaje o pohár ministra školství se hrála na 22 minut dlouhé poločasy. To platilo jak pro základní, tak nadstavbovou část akce. Se zúčastnilo 6 základních škol celé republiky, vlastně vítězové krajských kvalifikací, plus to doplnili, ten čestý mančaft byl domácí základní škola Bratří Čapků. Právě hráči této školy ve žlutém se v duelu o 5. místo utkali s mužstvem základní školy Edisonova Teplice. Hosté v modrém zvítězili 2-0. Mě to byla velká zkušenost osobně, myslím, že i pro ostatní kluky, co tady hráli, a to určitě tohle město si zaslouží nějaké ocenění za pořádání turné, protože to byl jeden z nejlepších turnajů, kterého jsem se kdy zúčastnil. Třetí místo si v souboji se základní školou Slovan Kroměříž vykopali hráči základní školy Náchod Plhov. Jejich vítězství 3-0 viděl i Ladislav Škorpil, trenér a propagátor sportování mládeže. To podchycování zájmu přes školní turnaje, tak samozřejmě, že jedna z cest. Dalším hostem byl Pavel Kuka. Vicemistr Evropy z roku 1996 také ocenil přínos podobných akcí, ale připomněl, že v době jeho dětství si sportovci turnaje organizovali sami. Říkali se tomu tenkrát mezi třídáky, buď to bylo v samotné škole, třeba s voročník staršíma klukama, a nebo jsme se domluvali mezi školama, když jsme byli nějaký kamarádi. Obě fotbalové legendy provedly slavnostní výkop finále. V něm i celém turnaji zvítězili vyslanci 33. základní školy Plzeň. Fotbalisté v červeném přehráli kolegy ze základní školy Měšťanská Brno Kuřany 3-2. Žáci speciálních a praktických škol soutěžili v atletickém čtyřboji. Ten obsahoval sprint, vytrvalostní běh, hod kriketákem a skok do dálky. Závodníkům šlo o postup do celostátního kola.
Na stadionu v Ústí nad Orlicí proběhl krajský přebor v atletice žáků speciálních a praktických škol. Soutěžilo se ve čtyřboji, tedy ve sprintu, vytrvalostním běhu, hodu kriketákem a ve skoku do dálky. Z každého okresu našeho kraje se zúčastní 6 žáků, vždycky družstvo tvoří 3 dívky a 3 chlapci. Takže máme Chrudim, Pardubice, Ústí nad Orlicí, Svitavy. Šestice sportovců, která závodila v krajském přeboru, představuje ty nejlepší atlety z každé školy. Za Ústí nad Orlicí závodili mimo jiných Milan Horvát a Nela Vargová. Doufám, že vyhraju zase a no, dopadne to, jak to dopadne. Přál bych se, aby jsem postoupil do dalšího kola. Bývalý okres Ústí nad Orlicí reprezentovala ještě speciální škola z Lanškrouna. Ty děti tyhle ty nesportují normálně, tak jakoby o tělociku jsme zkoušeli běhat tu 15-stovku a tu 8-stovku a zkusili si skočit, jak mají ty dvouhodinovky dvakrát týdně. Mezi nejoblíbenější disciplínu lanškrounských sportovců patří skok do dálky. Myslím si, že asi jakoby nic nevyhraju, protože si myslím, že tady jsou fakt jako i lepší ty děcka a to, takže jakoby nevím, no, uvidíme. Skok, protože tam vlastně jsem skoro nejlepší z celé školy. Dívky běžely vytrvalostní závod na 800 metrů, chlapci zvládli 15-stovku. Ve sprintu byla trať pro všechny stejná, a to 60 metrů. Žáci postoupí do celostátního kola, které se koná letos po mnoha letech opět v Ústí nad Orlicí na tomto stadionu a bude probíhat od 10. do 12. června. První místo v kategorii žákyně si vybojovala Anita Štanglová, reprezentující Pardubice a Chrudim. Z žáků byl nejlepší Milan Horvát z Ústí nad Orlicí. Do národního finále postupují také Nela Vargová, Monika Chaloupecká, Jan Balok a David Duda. Žáci základních škol a víceletého gymnázia v České Třebové soutěžili ve střelbě vzduchovkou. K tomu měli od městské policie připravený doprovodný program, například ve formě ukázek kynologie. Městská policie v České Třebové uspořádala soutěž ve střelbě vzduchovkou pro žáky 6. a 7. tříd základních škol a příslušných ročníků víceletého gymnázia. Družstva reprezentantů škol byla 4členná, 2 kluci a 2 dívky. Každý vystřelil 2x 10 ran na papírový terč. Jejich body se do výsledku týmu sčítaly. V rámci doprovodného programu si děti mohly prohlédnout policejní vybavení a auto. Připraveny byly také ukázky kynologie. Vítězem tohoto 12. ročníku ve střelbě vzduchovkou v kategorii 6. tříd se stal tým gymnázia. Ze 7. ročníků vyhrálo družstvo základní školy Habrmanova. Následovat bude počasí regionu s předpovědí na 5 dní. To bylo z dnešních zpráv regionu vše. Naschledanou v pátek 5. června ve stejném čase, tedy v 18 hodin.